Já vás vítám u tohoto videa a tak se zase podíváme na to, jak Adela lže, jak nemluví pravdu, jak si vymýšlí, no a co předvedla na svém streamu, jo, takže jdeme na to, jdeme se na to podívat, potěším ty, co mají rádi dlouhé reakce, protože tohle bude určitě delší. Já to mám 1.25x zrychlené, abyste se nedivili, a pokud se chcete podívat na video bez mého komentáře, bude určitě dole v popisu videa, my jdeme na to. A tady zase jako streamuje s nějakou slečnou. A já mám pocit, že už jsem tady tuhle slečnou i s ní viděl, nevím. Můžu to vydat, ale potom, jak to furt každej řeší. Potom, co se stalo s tím Markem, jak u nás chvilku bydlo, tak díky mě nemůžete u mě být lidi. Já už cizí lidi tady nechci. Adelo, ono to taky nebude dlouho trvat, kdy nebudeš ty lidi kam zvát. Nebudeš mít prostě kam je zvát. Ale to je v pořádku, to je v pořádku. My všichni víme, že ty si určitě stihneš za nějakých 8-9 dnů najít nájem, přestěhovat se, všechno zařídit, OK, bomba, nejlepší. Pořád Áďa s Honzou, jo, já. Ale já vám jenom říkám to, na co se mě lidi ptáte, jako já si ty alergie nevymýšlím, já ty alergie mám. Jenže tenkrát mi doktor nedal papír, protože jak byl ten... No jasně, protože úplně je v pořádku, že ty alergie máš, no jasně, ty máš alergii na citron, tedy potom normálně žuchleš, ty máš alergii tam na to, na vodu, že jo, jo. Ale jo, ty si ty alergie nevymýšlíš, ty je máš, jo, úplně ti to všichni věříme, bože. Jak jste nesměli navštěvovat doktory, jenom se volalo po telefonu s doktorama, nebo aspoň u nás na dobří, že to tak bylo, tak mi nedal zprávu, on mi výsledky volal po telefonu. Ale tu zprávu určitě má tvoje obvodní lékařka, protože minimálně tam jí to určitě poslal, aby tvoje obvoďačka nebo obvoďák, to je celkem jedno, věděli. Jaký byl výsledek, Adelo, proč tady všem musíš takhle lhát? Telefonovala jsem s tím doktorem asi hodinu. Ty máš přítele, nemám. No s tím, že streamuješ s Adelou, tak asi ani mít nikdy nebudeš, pokud se spolu kamarádičkujete. Nebo možná nějakého stejného jako to, ale tak. Nebudu se tady navážit, protože to je jedno celkem. Mě zajímá tady zase. Ale máš přítele lidi toho Davida. Že reálně proč píšeš většině zadanej, prosím. Co to ptáš paníny? Protože já ho doma udělat neumím, protože na to paníny musí tam mít ten speciální stroj. A teď toho v Lidlu nemají. Protože já bych se ho koupila v Lidlu, to paníny. Paníny? Jo, kdyby si koupila paníny. Slova ty utrácíš za tolik zbytečností a nemáš jako na elektrický grill, tam v tom se dělají jako paníny, nebo paníniovač, existuje na to i přímo speciální jako přístroj. Tak to já mám vždycky na čele barvu, to je jasný, to já se nikdy neobarvím tak, abych tu barvu neměla nikde. Já jsem včera lidi to, jak jsem se měla hlavu, to když jste viděli ty barvy, co vyšlo do p***a, já jsem úplně brečela jako já. Ono to hodně pouští. Ale oni mi dali něco fialového, že si mám pomítí hlavy dát, aby mi to vydrželo. To já jsem od toho měla umyvadlo, ruce, vanu, já jsem musela vzít písek a všechno vydrhnout. Hej, vy má... No, Adela, jak něco drhne, tak to by mě zajímalo, jak to vypadá. Ale dobře, dobře, třeba jo, určitě jí to věříme, všichni jí to věříme. A ty ruce jsem se musela lidi umýt odličovacíma ubrouskama. Takže jako díky té barvě, co oni mi dali, že si mám na sebe dávat po šamponu, tak mi to naštěstí drží. Protože oni tam vždycky těm ženské, co tam přijdou do toho drahýho salonu, tak oni tam vždycky pak... Drahýho salonu, jak to nezapomene zmínit, prostě to je drahý salon, já jsem celebrit a já na to mám. Jo, chápejte. Na odchod je nějaký dárek, což je hezký. Na odchod dárek, jo. Kolik jsi za to zaplatila? Prej 2500. A nevím, no, na tohle máš a na to, aby jsi zaplatila kauci, na to nemáš, že jo, ach jo. Adelo, tvoje finanční gramotnost, to je otřes. Nějaký flíček najdu po nejvíc za uchem, tak za ušima toho mám vždycky ranec. Kolik jsi dělala za ty vlasy? Já jsem to měla zadarmo, protože jsem podepsala smlouvu na spolupráci. Podle mojich informací to není pravda, ale Adela třeba fakt podepsala spolupráci a fakt to měla zadarmo, jo, já nevím. Asi je mi to jedno, podle mě tím si ten salon, jestli něco takového udělal zadarmo, tím si akorát poškodil svoji reputaci a renomé, ale tak, dobře no. Jinak nějaká slečna tam platila 2000, ale nechala 200 navíc. Nějaká slečna tam nechala 2000 a nechala tam 200 navíc. A není ta slečna náhodou teďka na tomhle live streamu nalevo, jo?
Takže těch 2,5 asi nebude úplně tak od věci. Kolik má hodně roku? A jejda, já nevím. Pardon. No. Že? Ona neví, kolik, jak je její partner starý, jo? Jako mám to? Já nevím, kolik mu je. Mám ho jako smíchat s vodou, nebo jako čistě jenom citron, to neznám. Já se omlouvám, já nevím, kolik mu je. Ona neví ani, kolik je jeho vlastnímu. Honzovi. Bože. Akorát se mi nechce lidi, protože já tam musím být v 8 a budu tam až do večera, do hodně hodin. Jako nechci nic říkat, ale dobré je to, že chlap zapomene na výročí. No, dobré, dejme tomu. A ta ona neví ani, kolik je jejímu vlastnímu příteli. Vůbec. Ach jo. Nebo krém, hele, já to pak nějak sundám. No. Odličovačem na make-up lidi možná. Tady já nemám, já se maju mailem. No. Odličovač na make-up. Adelo, prosím tě. A to máš, ty to máš jako na co, ten odličovač na make-up? Podle mě ona si s tím umývá úplně všechno. Jak, ty to nevíš, kolik je mimo Honzovi? Mě tady taky někdo psal, že mu je 28. Aha. Tady na to lidi čumy, my nemáme duel. Ty lidi do... lidi, já čumím, my nemáme duel, já jsem zapomněla úplně žebrat. Tady furt píšeš tady tu seru. Lidi, a holka mi říkala, že jsem prase, že já jsem se objednala tam kafe a já jsem si do toho nasypala ještě miliardu z kořice. No, já bych řekl, že ty si čuně úplně z jiného důvodu, sorry jako, ale myslím si, že něco jako, když si strčíš prsty do hráze a potom s tím chystáš jídlo, ani si mezi tím neumyješ, většině máš prsty v rypáku. No, to podle mě je o dost horší, než to, že si tam nasypeš tunu z kořice do nějakého toho. Ježíš, tak nevím, kolik moje momentálně, protože mám hodně starostí, Ježíš, odepisu na ty byty, ne? Na ty byty do toho druhou práci dělám, do toho já musím vydat, protože jsem už nějaký dva dny nedala videa na YouTube, musím dát, jako je to hodně, no. Do toho chci... Je toho hodně, Adelo, doslova. Co děláš celý ten den? Ty odstreamuješ nějaké 2, 3, 4 hodiny. Jo. Dejme tomu spíš nějakých 4, 5, 6 hodin, ty. Jo. To znamená, kdybych počítal jako, že spíš 8 hodin, zbývá ti 16, 3, 4. To máš 12 hodin, máš volného času. Nevaříš, nepereš, neuklízíš. Jo. Takže 12 hodin pořád volného času. Mi říkej, že ti za z toho 12-hodinového časového úseku nezbyde, jo, žádný volný čas pro tebe. No, ty je prostě... Já vím, že se tam prostě... Navíc to přece není o času, jo? To přece není o času, že víš, kolik je tvému partnerovi. Jo, jenom tak, jako. Jakože, jak se tomu říká? Že se mám jako namazat ksicht nebo něco, ale prostě... Já to dělám furt takhle. A do toho lidi ještě chci mýmu pejskovi, protože ve Zvedy Maxu to bohužel nemají. Chci koupit vánoční svetřík nějaký. Prosím tě, Adelo, šetři na normální věci, na co pes potřebuje vánoční svetřík. Když s ním stejně nechodíš ven, doslova. Hej, Adelo, ty, kdy jsi s ním naposledy byla venku? Řekni mi to. No, ten pes, zase, přešla k pokuta od KVS. Jo. Chvilku tady prostě dělala, jak toho pejska miluje a tak. A zase nemáme už půl měsíce, nemáme jediné video se psem. Jo. Kdybych toho psa neviděl na té pohovce, jak tam sedí v tom tvojem odpadkovém koši, co máš jako tam všude okolo, tak bych ani nevěřil, že ten pes je ještě mezi živýma. Víď, budeš frajer na štědrý den. A hlavně já bych chtěla natočit to pro vás. Na štědrý den pod mostem. Daj si vlašák z toho, z kelímku. Myslím si, že on za tam se mnou půjde. Já bych chtěla jít na půlnoční potom. Já jsem tam v životě. Adelo, na půlnoční se chodí do kostela. Jestli tam chceš točit, tak si úplně totálně vymletá. Fakt, že jo. Nějaká úcta, ježiš, tobě to vůbec neříká nic. Já nebyla. A divím se, že ještě nežebrala dárky. A dneska jsem otevřela TikTok, než jsem šla streamovat. No. A mám mi TikTok nabídl firemní účet. Je krása. A jo, vidíte, já jinam může vydělávat TikTokem. A jo, co to je, hej. Na to si klikneš a můžeš prostě začít vydělávat na živnost. To není jenom o tom, že vyděláváš, ale o tom, že si třeba na TikToku můžeš tvořit jako firma svůj brand. Ach jo. Jako já jsem to zapla ten firmní, ale
gel na praní. Já nemám gel na praní, já mám Avivaž a prášek. Ani nebo takový značky mám já, lidi, prášek. Já mám takový krabičky. No? Ty máš ještě ty krabičky, Adelo, doslova zase měsíc nebyl žádný prací prášek. Mě by zajímalo, v čem teďka pereš. Doslova to je kolik? 4-5 praní? Ta jedna krabice? Jo. Ach jo. Ale už nebo čeho to je. Kdybyste se chtěli ptát, tak tohle to je prosím pěkně Avivaž. Nejvíc, nejlepší. Jo, to Adela zná. Nejlepší Avivaž. Tam jsou kytky, vidět, já nemůžu, no. Ale to ne. Tohle, když něco voní po něčem, neznamená, že to tam je. To je jenom jako, že nějaká příchuť, že to tak jako, že tam jsou kytky. Já per. Příchuť. Ten Avivaž jako chlastají, nebo co? No, já mám náhodou nejenom pračku, já mám pračku se sušičkou. Už jsem chtěla, ale bojím se toho. No. Já mám pračku se sušičkou. A ta. Já jsem taky chtěla, ale bojím se toho. Ale Adela se bojí tu pračku vůbec zapnout, jo? Ale nemusíš. Pro mě je to lepší, jak vyndat lidi to prádlo a dát to na sušák. Oni hodně říkají, že se to ničí, tady ty. Já mám, ne od LG, já mám jinou. Mě to vždycky zahraje melodii, když to dohraje. Ahoj, Amire, mě to taky hraje. Počkej, Adel. Adolo, jak se ti může zničit něco, co použiješ jednou měsíčně, a to kdo ví jestli. Jo, takže... Jinak, Amire, já nejsem s ní, takže ti jenom dopředu přeju hezký Vánoce. V tom kalínku už podle mě nic nemá, ne? Jak to teďka udělala? Lidi, vy říkáte tady, že jdete na tiskovku nebo na gala večer, jenom kvůli tomu, abyste mi dali přes držku. Můžou ty lidi něco dělat, protože oni nedovolí, aby se mi něco stalo. A do slova, ta organizace tě tam nemá pod dohledem celou dobu. No. Takže být tebou si moc tak jistá nejsem. No. A s tím, jak se dívám, jak mají lajdácké udělané všeobecně, ta jejich produkce, tak bych se, jako já bych se bál, i když se to tam vyhrotí mezi zápasníkama, že tam náhodou něco neuletí. No, protože to, jako to, co jsem viděl včera, ježišmarja, to byl otřes. Ok, možná teď, když tam někoho nebudu chtít, tak stačí říct, že? To asi tak jako lehce nejde. To už je domluveno všechno prostě. On mi to No, to je složité, že? Oni tě nemůžou vykázat, pokud ty si skoupil lístek, že? A pokud tam nebudeš dát samozřejmě nějaké rozbroje. A nemůžou tě jenom tak vykázat, protože ty ses nelíbil Shopaholic Adele, jo? Šéf říkal několikrát, že se nemusím bát, že mi nikdo nic neudělá. A hlavně oni se ke mně nedostanou, já nebudu normálně tam, co budou stát lidi, já budu jinde. Já budu tam, co jsou zápasníci, protože já s nima tam musím dělat rozhovory, že jo? Ale těším se třeba na kafu, se těším, že tam prý bude. Já Euronu nebudu. Jako aby se zjít zeptala, jak vytvořit úspěšné o jo? Takže, ježišmarja, a je ta Adela. Používám tu Dedru. Amir tam prej bude ve VIPku se Snowbenzem, nebo co? Mně je to jedno, jako já tam nebudu stejně čas. A hlavně, jako on nemá potřebu se myslím, Amir jako mi dá do držky nebo tohle. Já ho neřeším na streamech, takže... Já teďka mám hroty z Janin Kapro, takže... Protože ona mě jenom využila. A to víme všichni, všude je záznam toho streamu, kde jsem byla na okně. Já se doslova měla jenom omluvit, jo. To, že Janinka a tamta jejich crew má teďka na sobě špatnou konotaci skrze to, že se s tebou paktujou, to je jedna věc. Druhá věc je, že jenom dokázalo, že jaká ty jsi prostě, Adelo. Já neřečím nikoho, já se na streamu zpívám, těším se na Vánoce a tak. Mě už to nebaví pro někoho řešit. Mě by zajímalo, jak tento rok budou vypadat její Vánoce. Jako, tipněte si dolů do komentářů. Prosím vás, tipněte si dolů do komentářů. Jaký salát bude mít tento rok Adela? Můžete si tipnout. Podle mě, jako je jasně, že to bude salát jako v pixle. Teď záleží, jestli si koupí bramborový, nebo jestli si koupí pařížský, nebo možná vlašák, jo. Co koupí Honzíkovi a budou mít krásné Vánoce, kde jim bude zurčet voda, jako kdyby pod mostem, kde budou všude naskládané krabice. Možná, když bude dostatečně pohotová a šikovná, tak třeba si najde nějakou pěknou ubytovnu, jo, a Vánoce můžou trávit na ubytovně. Ale doslova, holka, ty máš 9 dnů do té doby, než musíš být vystěhovaná, ty nemáš nic, ani se nechystáš na stěhování. Já už se úplně těším, až se to začne. Co děláš za práci? Sociální sítě a druhou práci mám normálně na smlouvu, dělám u té organizace Red Face.
druhou práci. Akorát s jedním zápasníkem nebudu dělat rozhovor, protože mluví jenom anglicky. Ale ten na tiskovce. Mě by zajímalo, jako, jaká existuje práce, která není na smlouvu. Doslova YouTube vás nechá podepsat smlouvu, jakmile chcete zpeněžit kanál. I předtím máte jako podepsané VOP, ale potom, když si jako registrujete zpeněžení, tak jako podepisujete normálně smlouvu. TikTok má úplně to samé, takže nechápu, proč furt zmiňuje na smlouvu, že má na smlouvu, všechno máš na smlouvu. Se nebude, ten budeš na gala večeru, že on bydlí v cizině. A na toho já se hodně těším, jestli jste o něm slyšeli, jak tam bude ten Hulk. Na ten zápas se hodně těším. Děkuju. Vyhrála jsem, ale já chci prohrát. To se tady divný říkat, že chci prohrát, ale nevadí. No, lidi o někoho v pronájmu, oni i píšou, že udělají klidně i přes WhatsApp video pro hlídku, víte? Přes WhatsApp. Já nechci koupit na barvení. Ale ty furt nic nemáš, to je ten největší problém, Adelo. Hej, ty se máš za čtvrt měsíce stěhovat. A ty nemáš nic. Hej, ty si tetování, úplně... já se bojím. Ona je úplně... Ano, bude hlavně na YouTube, mám jich jako hodně natočených. Ještě musím vydat ohledně té spolupráce z toho salonu. Jsem jim slíbila, že to mám ještě na YouTube. Akorát já musím dohromady dát k tomu videu ještě ty fotky. No tak, uvidíme, jaká bude spolupráce a jak to tam zmíní Adela. Třeba opravdu má spolupráci a já jsem dostal špatné informace. Jo? A ona dostala třeba jenom nějaký poukaz na těch 2500 a ona to nezaplatila. A za to jim udělá reklamu. Červí, jo, ale má natočených kupu haulů. Mě nejvíc zajímá v aktuální době haul na nový Honzíkův herní počítač a zajímalo by mě, od koho ho koupili. Fakt, že jo. Protože on je z bazaru, určitě. On se už neprodává v obchodech, takže určitě je z bazaru. Tyba, teď vždycky udělám bordel, když se to baví, to je brutalita. Ale mě jako to chtěla říct, jestli ho tam Shaina ještě má, jakože Averovi závidím jednu věc, protože na Vánoce musí být krásný, to jsem viděla u kamaráda svého fajného youtubera. Musí být hrozně hezký ozdobit se na Vánoce ten rodinný domeček. Ach jo, ještě zrovna zmiňuje fajného. Ježiš, na toho mám svůj názor, fakt že jo. Já si pamatuju fajného v době, kdy se dělali na YouTube pranky. Už je to tak ubrečené děcko, nevím jak teď, ale v té době to bylo tak ubrečené děcko. A i s tou přítelkyní, když si dělali ty mini pranky. Ježiš, to je tak ubrečený chlap. Hradu ty vánoční dekorace, to závidím jako. To musí být pěkný, ty světílka na baráku. To čumím, že mám tady baby, no teď na to koukám, jak vyvoraný to. Čau baby, no já myslím, že se mnou nebavíš. Když se bavíš s Janinkou prostou, já se nebavím, že jo. Paletka je nejhorší zlo, hele, já ji používám furt. A nikdy jsem problém neměla. Baby, já ti odpovím, protože já nejsem. I když tě moc nemusím, ale my se nemusíme navzájem, takže tak, odpovím ti, ano, už je mi dobře, akorát teďka poslední dobou mě bolí zuby, protože já mám tady už 2 roky díru a já v zubaři nejdu, protože já se nenechám do zubu dát injekci, to bolí. A já bych udělala, já se tady přiznám, já bych udělala takovou hysterii u toho zubaře, že by mě slyšeli až do čekárny. Tak potom radši o ty zuby přijdeš, nebo co? Ach jo, bože, Adelo. Já bych musela na uspání, aby mi udělali tu díru a já kvůli tomu se už pod další narkózou nemůžu, takže mám smůlu. Ale ty máš barák. Ne, Áďa mluvila o Amerovi, ne o mě. Jo, o Amerovi Šajinka má být, ale Amerovi závidím, jestli si bude dávat světýlka na zahradu na baráka takhle. Děkuju za koblížek. To bych chtěla taky, jenomže. Já bych řekl, že tady tyhle světýlka na těch barákách, tak to čezu jim svítí normálně oči taky, prostě. Nízký. A cože, vy jdete topit elektřinou a máte světýlka na baráku? Prosím, tady podepište. To si chtěla pronajmout barák, jenže tam je problém ten, že oni to pak chtějí prodat a vyhodili by mě. A nebo třeba můžeš našetřit, Adelo, nemusíš být takový lobotom, že nenašetříš peníze, můžeš našetřit a můžeš si ten barák koupit od těch majitelů. Můžeš to mít v pronajmu a pak si to normálně koupíš. Jo, jako kdyby jsi ho pronajmula, jo? Jo, oni vždycky chtějí ten barák pak prodat, že jo? Oni hledají ty nájemce rovna chvíli. No. A hlavně jako v Praze teď jako jsou na prodáje baráky, ale drahý jako prasa. Kde mám vzít 100 tisíc měsíčně lidi. To je ono. Já bych chtěla bydlet víte, kde, ale tam jsou drahý nájmy. Ale mě se tam hrozně líbí, mě to připomíná sám v městě. Já bych chtěla bydlet v Pařížské ulici. Hezký čoko. Ježišmarja, Adelo. Kde bys vzala 100 tisíc měsíčně, nevím. S tvojí vyplatou, kdyby si nebyla hloupá, tak těch 100 táců klidně ušetříš. Jenomže
to je tam Haul, tam Starbucks kafičko, tady na objednávka z Voltu, tady KFCčko, tady Mekáč, tady šála, tady toto, tady tablet za 5000, tady tohle, tady tamto. Oh, doslova obyčejná maminka, samoživitelka, dokáže vyžít z 20 000, jo, a ty nedokážeš vyžít prostě ze 140 až 170 tisíc, jo. Ach, jo. Je to pésné, čokoliv. No jasně, je to, jako je, ty peníze jsou v hrubém, jo, já neříkám, že to je prostě v hrubém, ona musí z toho ještě všechno zaplatit, sociální, zdravotní, daně, všechno z toho musí zaplatit, jo. Ale i tak, kdybych zebral, že z toho budu mít půlku, tak za 70 tisíc úplně v klidu vyžiješ. Tyhle to v pařížské ulici. Prej se mluví o mně. Jo, Áďa říkala, že to, že ti závidí, že si můžeš na tom baráčku pak jakoby na Vánoce dát světýlka a hezky si to ozdobit. Jo, tak... protože od fajného přítelkyně ta Nikča, od mýho kamaráda, tak ona koupila nějaký svítící lízátka, takový ty vánoční, a zapíchla si to na zahradu a hrozně hezky to vypadá. To je hezké, já ti za to čokoliv dám fakt. Já ale to, že má ona problémy, znamená, že se budu k tomu organizovat. Jo, jinak když tak jenom bys mohla vyřešit, že bys mluvit s kopačkou, že můžou zapomenout, že do žádného podcastu k ním nepůjdu, baby, jo? Hele, vzkazuje ti Amer, a tak to není nic závidět, je to dost peněz na tom baráku a na baráku musíš topit, je to dražší než byt. A vlastně pravda, že by si utratil pak hodně za elektřinu. Já jenom doufám, Amer, jako, že budem spolu v pohodě, až přijdeš na tiskovku, protože jako říkám. Doslova, nejhorší na tom všem je, že Adela si tohle všechno může dovolit a jenom si hraje na chudinku. No, ona si to může dovolit, jenom si hraje na chudinku a její finanční gramotnost je tak nízká, že ona v těch lidech podle mě někdy chce zbuzovat jenom soucit, aby jí prostě poslali nějaké dárečky. A teď si dívejte, oni tam ty dárečky pořád lítají, já to třeba nechápu, jako, kdo jí to tam posílá? Oni nedovolí ta organizace, aby mi tam někdo něco udělal, takže... A hlavně říkám, to ti potvrdí i Shiny Segra, která chodí, asi bych řekla, na každý můj stream. Jo, furt, ona je tady. Já o tobě nemluvím, ani čuk o tobě, Amire, nemluvím. Ten pejsek zarazu, pozdravuj Áďu, prosím. Hele, Áďu, pozdravujou tě, a pejsek je čivava na půl s pražským krysařím. Já taky lidi nesnáším, když někdo o mém psovi říká čok, to je hrozný. A nebo když o mámě říká... Počkej. O kterém psovi myslíš? Honzu anebo Rikouška? Důležité jako specifikovat. Říkáte ne máma, ale matka. Co to je matka? Jsou prostě hrozný slova tohle. Ale já i když se s ní nebavím, tak neřeknu slovo matka prostě. Mm-hmm. Áďo, prý, no, píše mi tady někdo, že napsal jsem Adel do komentářů, jenže ona mi neodpovídá. Já jsem hodně těch komentářů. Že ti slíbil prý autoportrét, nebo co? Co o mě mluví? Áďa říká, že jsi na jejich streamech furt, takže můžeš potvrdit, že o mě jakoby nemluví. Jo, a nemluvím ani o Amirovi, že se, Krušaňky? Ahoj, jaký má význam to tvé tetování? Jaký? Já jich mám několik. Nestěhuju se do Liberce, jakkoliv Praze. Hele, lidi, já jsem se v Praze narodila a jakmile, já vám to vysvětlím, jo, asi to tak nemá každý, ale já jo, jakmile jednou bydlíte v Praze, už odsaď nechcete. Já odsaď nechci už. Chtěla jsem, ale nechci už. Protože já se těším a z toho vám natočím video. Já natočím každý stánek, co tam bude. Já ti říkám, Šaj, to bude úplně úžasný video. Já vám natočím vánoční stánky, až tady v Praze budou. Ta ženská. Jako, je pravda, že... Když budeš bydlet pod Karlákem, tak to máš celkem jako docela krátkou cestu, takže to asi dáš, jo. Akorát, nevím, nemáš ty náhodou ty svoje úzkosti z lidí a půjdeš doslova na trhy, na stánky, kde bude spousta lidí. Že by zase další lež, že by další vymysl, že by ty ničím netrpíš, jenom si prostě... Ach. Na ruce, nic, líbilo se mi to a mám i tady ženskou. Jo, řeknu mu to, děkuju. Hele, jako neber to teďka jako, že bezlim, baby, no jo, ale já nechápu, jak si s kopačkou mohla chodit. Upřímně to nechápu. Upřímně nechápu, jak se někdo s Adelou může vůbec bavit. Upřímně to nechápu. Já jsem ho poznala. Já jsem jako takhle, baby. Já jsem kopačku měla možnost poznat osobně, protože byl u mě doma ještě s hokejkou. Byl u mě doma v Bílině a děkuju, už nechci. Děkuju, Kubí. Body krát 5. Proto jste byli nejlepší kamarádi. Ale inzeráty na byt. Vy můžete posílat pořád, ale já jsem si našla. Je to neuvěřitelný říct, že mám kamarádku. Akorát jako se mi chce brečet, protože v životě s ní nepůjdu ven, protože bydlí na Slovensku. Nevadí, ale... No, protože Slovensko je přes půl světa, že jo? Jo? Doslova, hej, Slovensko, dobré, do té Prahy, je třeba nějakých 6 hodin. No? Záleží, ze které části Slovenska, ale kdyby to bylo z konce Slovenska a úplně do Prahy, tak dejme tomu třeba 10, když to přeženu s nějakýma přestupama. Vlakem, a to možná ještě přeháním, nevím, nemám odhad na vlaky. Autem to může být kolik? Nevím, do Prahy jedeš 3-4 hoďky, jednou tolik, 6 hodin, 8 hodin jízdy.
ona mi objevila stránku, kde si za stovku to zaplatím, zaregistruju se a můžu odepisovat majitelům na byty a je to bez kauce i. No. Ale jako mrzí mě to, no, že bydlí na Slovensku a nemůžu s ní ven. Já si myslím, že jí to třeba nemůže. Já jsem se s ní včera volala přes videokameru, ona mi ukazovala taky má... Jako, mě by zajímala jedna jediná věc, kdo má tu potřebu Adele vůbec něco radit, vůbec jí s něčím pomáhat. Že mi to jako úplně scestné, ale dobré, to jsou to vaše. A pejska, že má všude pelíšky pro něho a takhle. A já se malem rozbrečila, že s ní nemůžu ven. Tak jí to běžte napsat, že jí máte rádi, ona to nevidí tady u mě. Pojďte ke mně do chatu. Ona tam má ho, ale ona je smutný to, že na bez reality mi nikdo neodepisuje. Ach jo, ta Adela, no. To je. Půjdu, ale ona je smutný to, že na bez reality mi nikdo neodepisuje. Adelo, doslova, když jsem viděl pár těch tvojích e-mailů, které si psala těm majitelům bytů, já bych ti taky neodepsal. Doslova, otřesná gramatika. Nejdou tam pochopit slova, do toho si tam rozkazuje, že kdyby si byla nějaká celebrita. No. Tak co čekáš? Ten člověk tam chce normálního, slušného člověka do pronájmu. Nechce tam tebe, která ničíš byt, jo, řveš tam, děláš problémy, dramata, jo. Ach jo. A já už úplně se bojím, jako jestli něco seženu. Já se chce brečet, hej. Já se fakt bojím, že neseženu už žádný byt. Na to a mi všichni čekáme. A ty tam ten furt nic, ten jak to, jak jsi říkala. Ne, na bez reality už mi chodí i e-maily, že jsou rezervovány ty byty. No ale počkej, ty jsi říkala, že nějaký by měl být, ne? Měl být, ale nevyšlo to. Kubík umí být opravdu zlatíčko, ale každý má své... Já jsem ti baby, je to tvoje věc, kým jsi chodila, já jsem ti pouze řekla svůj názor, na který mám právo. Já prostě mě nasralo to, co Kuba, kopačka, udělal teďka s Janinka Pro, že oni nechtěli, abych jela k ní domů, že to byla prý pracovní schouzka a že nás chtěli využít jenom do podcastu. Co hej, jaký hej? No, 1.12. tady bude už nový majitel. Blíží se to, blíží. A já nechci mimo psovi zkazit Vánoce. A Šárko, řekni, prosím, a kam jí můžu poslat ten byt, nestíhá můj koment. Nejlépe asi na Facebook. Já si jsou na Facebooku, než na Instagramu. Nebudu bezdomovací, já si nějaký byt najdu, ale asi budu muset slevit ze svých požadavků, co v tom bytě chci. To docela brzo, jako když... Tak jako říkám, máš... že Áďa jakoby neodepisuje, protože Áďa píšu na Instagram, Áďa to má v píšu na TikTok, Áďa to má úplně, ale zapnu TikTok a to už je tady. Tak mi měla dát lidi čísla, psali bychom si to, tam si píšu se šéfem a s účetní a psali bychom si to, no jak se to jmenuje, Zase něco vydlabala ze svojich dutin a zase si to tam prohlíží a když se podíváte na ten prst, jo, tak je to černé, fuj. Na WhatsAppu. Hej lidi, teď jsem si šla na ucho. Čum, já tam mám zaschol tu fialovou barvu. To je jeho, prosím tě, to máš od psa. Tak pošlu číslo. Já tam mám zaschol v uchu tu fialovou barvu. Čum te. No ty a to... Směžej, doslova ty si nechutná. Já nechci ani vědět, kdo, co máš zaschle, kde, jako jinde. Jo, to má víc zejt, ty Áďo, nechtějí vidět, jak budu vypadat, já až to sundám. No jo, ale já mám víc zejta do práce, kde bude Kafu a tyhle lidi, Adam Kajumi a tak. Protože Adam Kajumi tam 100% Kafu přijde podpořit na tu tiskovku. Jako já se na Kafu těším, já jsem ji vždycky chtěla poznat osobně. Jako já vím, že dřív jsem na ní měla řeči, ale ten okolo je tomu, protože já prostě, já mám blbý názor na ono, chápete? Doslova, proto jsi to chtěla dělat? Já prostě... Takže podporu, já nemám ráda. Jo, já ukážu, lidi vydržte. Já chci Šájně ukázat tu barvu, jestli ona zná, co si dávám po umytí vlasů, aby mi vydržela ta fialová. To je přímo fialová barva. To mi dali jako dárek v tom salonu. To je barva, jo? Jo, a to si mám dávat po umytí vlasů, aby mi vydržela ta fialová, ale musím mít rukavice. Aha. A já nemám rukavice, já si vždycky lidi, já vám řeknu dobrou historku. Já si vždycky vezmu to, dvě gumičky. Dva pytlíky a to si udělám jako rukavice na ruce. Haul DM-ko, hele, rukavice na barvení vlasů, hele. Bože, ta Adela. Ty mám v uchu tu fialovou barvu do p***. A kdybyste viděli ručník, jak mám od té fialové barvy. Já mám taky vždycky úplně obarvený ty. No jo, ale já si zničila ručník seriálu Simpsonovi. A ten ručník, kdyby si vyprala třeba, tak by se to nestalo, že? Furt lepíš než mě.
Jo, ale koukejte, díky, jestli to vidíš, já nevím, mě přijde, že díky té barvě to drží, ale. Jo, tak to určitě. No hele, baby, no mi tady něco píše, vydržte. Áďo, bude možnost si promluvit mimo veřejnost. Jakože se jít se s tebou, baby, no jo, jaj. Oh, to si budu, never to vezmem, ale já si to musím nechat projít hlavou. To samý, jako bychom si teda, já nevím, jestli na té tiskovce budu mít pauzu. Já bych věděl úplně o jiných věcech, co by ti nechal projít hlavou. A co by ses měla nechat projít hlavou? A ale Adelo, bože. Jako nějakou, že bychom si měli... Jsi celebrita úplně. No, já nevím, jestli se s tebou sejdu. Měli promluvit s Amirem a zakopat válečnou sekiru. Za mě. Protože jako udávat se furt na policajty, mi přijde už jako trápený. Za mě. Já si myslím, že Šánu by taky nebavilo, kdyby se s někým furt musela dávat na policajty. No to určitě ne. Mě ne. Takže jako já uvidím, jak tam budu mít čas a možná, jestli tam budu mít chvíl, jako aspoň minutu, tak bychom se mohli jako, ne jako já to říkám na rovinu, to bude souhlasit i Amir, kamarádi v životě nebudeme, ale zakopat jako by takovou válečnou sekiru bychom mohli a neřešit se. Prej, ty byla ho dobrý nápad s tou barvou na obočí. Hele, mě to teď napadlo, protože mě to nebaví si to furt Já mám lidi akorát nějakou tušku na obočí, ale já to nemaluju, já to neumím. No a já jsem si teď sundala trošku barvy z hlavy a dala jsem to na obočí, víš? Aha, tohle to není tričko, to je mikina z Pepka, víte? Já prostě miluji Disney a Minnie. Která není absolutně vyželená ani vypraná. Víte? Ví, že jo. Aďa už s tím klukem není. Je s ním. Stačí třeba ten WhatsApp. Ne, já je úplně jako lidi, budete se nosouhlasit, jakože úplně baby nedávat číslo, se mi nechce. Tak na Instagramu ne. Tam má takový zkrát, že bych ji nenašla. Ale můžeš vydapsat na Facebooku, baby, no pokud tě na Facebooku nemám bloku, ale to asi těžko, protože já nevím, jak se jmenuješ pravým jménem. Já ti říkám baby, no, já mám za to, že se jmenuješ baby, no, ale asi ne. A jestli tam je Amir ještě u Shiny, tak si myslím, že to je dobrý nápad zakopat válečnou sekiru. Ale myslím, že tady už není. Aha, nevadí. Tak on ti stejně pak bude psát, tak když tak mu to jenom to s ním vyřídit. Ano, vyřídím, neboj. Nebo když se připojím jak k němu, když bude vysílat, tak mu to nebude. Jestli se to stihne zítra před tou tiskovkou. Já to zrychlím, já ji fakt nedávám, hej. Radši v bloku Olivka, z určitých důvodů, a vydržte. Ježíš, oh, zase máme vydržet. Aha. Tak to běžte Ádě tam napsat. A Honzík utekl z koupelny, rychle. Píšete mě sem, sakra. Kde má Honzu? Honza streamuje. Honza dostal ban na Twitchi, tak musel přejít na YouTube. Moc nechytl. Ach jo. Sorry lidi, už jsem tady. Já jsem jenom od Honzy chtěla pusu. Ale kdybyste věděli, ty jo. Jo, počkej, takhle, když ho tam jdeš jako zkontrolovat, jestli je všechno v pořádku a jestli náhodou neutekl, nebo jestli náhodou si s někým nepíše, tak tomu se říká teďka jako, šla se mu dát pusu, jo? Dobré. Ty moje boty, co zítra budu mít ty klapací, jo. Ludané. Ádo, já čísla ani konverzace veřejně nedávám. Baby, já to nemyslím zle, já tě neznám osobně, jo. Ale po těch zkušenostech, jak každý zveřejňuje konverzace, že já už to ví, asi se to přání určitě dostalo. Já už nemůžu pomalu ani prodávat věci, jako. Jo. Tak já se prostě bojím někomu věřit a psát se s ním. Jo, jo, ona už se bojí i prodávat věci, protože má hodně krabic a ráda by ty věci zpeněžila, no ale prostě lidí docela dost, já nevím, jak to popsat, ale prostě dávají jí čočku. Lidě, já nemám tvoje číslo. Lidě, já mám lidi to na WhatsAppu jiný číslo, jako to, co jste zveřejnili všude. Protože já na tom WhatsAppu, já tam řeším věci hlavně makléř, účetní a šéf. To je jediný. Jo, ještě jsem tam, když jsem bydlela v Chomutově, řešila KVSko. Lidi, prosím, nevíte to, kdy je 20. Tak by to tak docvaklo, hej. A to si ze mě srandu, že jo. Prosím vás, lidi, nevíte, kdy je 20. Ne, fakt, doslova nemáš kalendář v mobilu, nebo co? Tak jo, dneska je 17, zítra 18.20 je v pondělí. Protože já mám jít na KVS, aby jsme domluvili splátkový kalendář ohledně té pokuty. No, to mě zajímá. Ale já jsem se koukala zpětně na e-maily. Já jsem jim to posílala na e-mail, ale oni očividně se na to nepodívali. Že jsem prý nedoložila, jako, že můj pes měl, jako byl očkovaný. A za to morče. No. A tak 10 000 tam mám splat. Že? Jsem nechtěl jako toto, přerušit toto, ale... ...kovanej. A za to morče. A tak 10 000 tam mám splacený za chvíli. Chcete mi říct, že buchta, co vydělává 140, 170 tisíc,
si musí brát splátkový kalendář na 10 tisíc? Já nevím, já žiju ve špatném světě, já žiju fakt ve špatném světě. A nebo ta Adela prostě je tak hloupá, že nedokáže ušetřit ani z desítku z tak jako astronomického platu. Doslova to neberou někteří manažeři jako menších firem takovéhle peníze, co bereš ty. Já jsem myslela, že to bylo 60, ale já jsem to pochopila špatně, ten dopis. Ty budeš mít černou barvu, ano, já se barvím na černo furt. 50 tisíc pokutu bych dostala navíc, kdybych se nedostavila ani na tu schůzku. Jsi na tu schůzku dostavila, jo. A takže 60 tisíc, jo, mně se totiž líbilo, když jsem zveřejnil právě video ohledně pokuty Adély, že dostala 60 tisíc. Mi tam všichni lidi psali, že to je hloupost, že dostala tisícovku, 2000 a tak, jo. Tak jenom, ať jsme jako na tom. A já jsem nepředpokládal, že ona se na nějakou schůzku dostaví a že bude s někým jako komunikovat. A tak já už si přesně nepamatuju, protože mi skončil přímo ten dopis, mi skončil ofocený v mojem Instagramu, takže já jsem věděl přesně, co Adela a tak. A tam byla prostě pokuta 60 tisíc a teďka si fakt nespomenu, jestli tam byla možnost nějaké takovéhle dohody, ale asi jo, jako úřad to chce hlavně je zaplatit, jo, a tam to možná má být jenom nějaký urychlující prvek, aby se něco jako... Takže radši tam půjdu, splatím jenom 10 tisíc, takže abych splácela víc. Jo, ona, aha, jo, počkat, ona na té schůzce ještě nebyla, jo, takže to ještě je času, ještě je do času. Vydržte mi tady něco psát za sebe, ne? Jenom to musím najít, takových zpráv tady. V pořádku, tak třeba Instagram. Bože, prosím, ta baby na nastražit uši a poslouchat, že jsem říkala, že na Instagramu neodepisu, že tam mám hodně lidí. Bože. A to si neumíš ty lidi přetřídit. Ježišmar, doslova tam můžeš dávat blízké přátelé, primární, obecné lidi a zbytek třeba můžeš mít v blokaci nebo stišení. Jo. Ach jo, tohle je influencerka, anebo tohle je jako... Ach jo. Nebo někde, kde se budeš... Hele, klidně na mém oficiálním Facebooku. Normálně Adela Purcová a mám tam fotku v pracovním Red Face. Tu barvu musíš nechat dělat, tak já jsem tam měla díl už, neboj. Jsi vylízaná, děkuju. Ne, moje přírodní barva je blond. Aha. To já jsem byla lidi blondětá jenom jako malinka. A jako blondýmu si sama sebe nedokážu představit. Já už taky ne. Já už se nějakých 7 let nebo 8 let barvem. Já když se na to podívám takhle, tak mi přeště není úplně fialová, to je jako fialovo-růžová. Ano, ale vypadá dobře. Vypadáš tak jako, že už máš jako pár let do důchodu nebo možná už v důchodovém věku. Akorát já pak se napsat lidi do toho salonu. Áďo, prej, blond, to si nedovedu představit, ty vole. Jsem blond, no. Akorát já potřebuji pak napsat na ten salon lidi, zjistit jakoby číslo, nebo jak se to říká. Prostě kterou barvu odstínu mi dali na tu hlavu, abych prostě už vždycky v kadeřnictví říkala prostě, jakou barvu chci, protože asi tuhle tu už chce nechat. Áďo, jde tady nějak vypnout mikrofon, abych si mohla umýt hlavu rychle. Jde, dáš ty tři tečky další. A tam máš slumit mikrofon. A jo, ty jsi dobrá. Hele, můžete mi hrozně v pohodě, neberte to ve zámen, se chci zeptat, proč streamuješ. Protože chce, bavím se s ní normálně, tak nevím, proč bych nemohla. Dějí vám tak kouká na fotbal akorát na Spartu. Já vám přesně řeknu, proč s ní streamuje, protože chce vyžebrat ty peníze a doslova streamovat s Adelou na TikToku je jistá dávka pozornosti. Jo? Najednou prostě budou lidi vědět, kdo jsi, protože streamuješ s Adelou, protože tam chodí spousta lidí. To je jednoduché. Jo? Má to prostě zájem jenom si prostě nahrabat čísla. No, co si budeme, Adela, ty čísla dokáže hrabat. Jo, já jsem toho jasným příkladem, že jo. Hlavu, tak chvíličku vydržte. Ale já olivku nemám ráda. Já olivku prostě nemám ráda. Počkej, tím nechci říct, že bych někdy streamoval s Adelou, to vůbec ne. Ale jako taky točím content jako oni. No. Prejde šajna, ty vole. Máš hračku. A máš na sračku, pojď máš na sračku, tak počkej, koukej to lidi. Ten pes ještě žije, jo? Messi nebo Ronaldo. Kam jsem ti to hodila? Jako doslova, jestli Chuck Norris je braný jako člověk, který přežil úplně všechno a je neskutečně jako výdržný a úžasný, tak Pejsek Rikoušek by mohl být jako Chucka Norrise pes, protože doslova ten tež už vydržel všechno. Jsem to hodila, hej, nebo to jasný. Ale je pravda, že jako Pejsek Rikoušek je vítěz Shopa Family, kdo přežije.
Ach jo, Chopa Family, kdo přežije. Samozřejmě, že chci někdy miminko, ale teďka prostě, já vím, že už to nějaký týdny zpět, asi měsíc možná, ale já se furt zpamatovávám z toho potratu, protože dneska třeba já jsem viděla venku nějakého novorozence a úplně jsem se rozbrečela. Takže jako, chci miminko, ale bude mě ještě chvilku trvat. Myslíš ten fejkový potrat, který ty si jako zažila, jo? To určitě. To neznamená, když se ti dostaví tvoje dny o něco později, že jsi byla těhotná, jo? Jenom tak. Se zpamatuju z toho potratu. To nebude tak jednoduchý. A hlavně po tom potratu nebude jednoduchý, abych otěhotnila. Máš pěkný vlasy, děkuji. Hele, já jsem si to všimla až teď, já jsem idiot. Koukejte, ono mi to ladí s tou mikinou ty vlasy, teď jsem si to všimla. Mě to ladí k mikině, to je dobrý. Máš nějaký novoroční předsevzetí, přemýšlím, ale asi ne. Vydržte pejsek si zase. Ona by si měla dát novoroční předsevzetí. Konečně navštívím psychologa, no, nebo psychiatra. Se někam dal balónek. Kam si ho zase dal, brouku? Kam si ho dal, brouku? To zase zažme na Honzu nebo na Rikouška, kdo se to masakra vyzná. Kde je ten balón, lásko? No, tady není. Slyším lásko, slyším tomu, to mluví s Honzou. Taky dám baš to. Vzala na Honzu panvičku nebo co? Du. Já jsem měla už dlouhý vlasy, ale já už dlouhý vlasy nechci, protože nemám prostě dát dlouhý vlasy. Já jsem spokojená s těma krátkýma. Ahoj, Saruna. Ach, jo. Máš hezkou mikinu, děkuji. Ta stála málo, to je stepka. A to, chápete, jako, mně zůstává rozum stát, jako kdo na ty streamy chodí. Já když chodím ke streamerům na Twitchi, tak očekávám, že tam je nějaký záživný obsah nebo něco hrajou. Tak doslova se nic neděje. Ona tam akorát lže, no, a dělá hlouposti. Ale ještě, jako je zázrak, že za celou dobu... Děkuji za ružičku. Poprvé žebrání, nebo něco o těch dárcích. Nebo jsem si toho možná nevšiml. Děkuji za ružičku. To není možné. Vydržte lidi, jo, já hned přijdu. No, ona hned přijde, ta tam nemluví, takže... A děkuji za ružičku. No. Máš tam potom zprávu. Jako na Facebooku, baby, no. Hello, na Facebooku. Děkuju za výhru, ale já jsem nepotřebovala vyhrát. Tak, ty tady pošlu, jakože žádost odvěl, ale počkáme, protože ona si šajna musí nejdřív usušit od vody ruce. Tomu všichni věříme, že ty tak si nepotřebovala. Tak má asi vodě odvělný iPhone. Máš hezkou mikinu, děkuju. Nechápu. Vy objednáš šín až novým bydlišti. Protože já už tam mám vybraný nějaký kryty na můj nový iPhone a na ty AirPody Pro. Jsi moc milá, ale já se snažím, pozor, na fejkové AirPody, no. Máte hezky, tak já se k vám budu chovat taky hezky. No to určitě. Hej, je to nějaké divné, doslova, ona tam neřve. Vydržte, já vám tady něco přečtu, děkuji, tuško. Podle mě by tam musel přijít někdo, kdo jí řekne, že zase Honza má, si s někým píše, nebo tak, a možná to přijde ještě. Adélko, ta šajna tě venku pomlouvala a hodně. Blbko, nějaký uživatel, no to určitě. Tak se tady teď si uživateli, blbko. Adel, promiň, že ti to říkám, ale přijdeš mi taková divná, promiň. V pohodě, já beru každý názor, to je tvůj názor, já tě nebudu za ten názor odsuzovat. Doslova, Adelo, já na tebe sdílím svůj názor už 4 měsíce a hned po tom, co bouchlo první moje video, tak jsi mě zablokovala. Takže mi chceš říct, že bereš všechny názory? No to určitě. Proto jsem skončil v bloku. A tvůj Chopa Honzík, ten si mě zablokoval hned potom, co dostal nový telefon. Jaká náhoda, že jo? Samozřejmě. Samozřejmě je to čistě jenom náhoda, jo? Nemá to žádnou spojitost, že dostal telefon od tebe a najednou já jsem v bloku. Jako ne, že bych jim tam psal něco smysluplného, jo? Ale vždycky, když jsem vydával nějaké video ohledně něčeho z jejich vztahů, soukromí nebo tak, tak jsem cítil nějakou takovou menší povinnost jim napsat, jestli se k tomu chcou vyjádřit. Jako já jsem nečekal, že se k tomu někdy někdo vyjádří z nich. No ale ten prostor jsem jim dal a nikdy mi neodpověděli, takže já jsem byl úplně v pohodě. Aby to bylo úplně šumák, jako jo, ale v rámci toho, řekněme, nějakého spravedlivého procesu, to je té reakce, tak jsem jim vždycky dal tu šanci. Oni ji nevyužili, no tak nula, no. A kdyby mě Adela teďka neměla v bloku, tak bych, i když jsem zveřejňoval její příjmy, tak bych jí napsal, že jestli se k tomu chce vyjádřit nebo ne. No, ale Adela mě má v bloku toto a
ona by se k tomu stejně vyjádřila, jo? Ona by mi poslala něco jako ve stylu toto, já bych to stejně udělal podle sebe. Je to jenom taková... Jenom aby se neřeklo, no. A neboj, Adelko... Tak tohle je dobrá otázka. Vydržte. A Adelko, co myslíš, bylo dřív vajíčko nebo slepice? Ty první byla slepice. No. Teďka nevím, jak jsem to řekl v tom svém videu. Doufám, že jsem si teďka nenakálil do úst. Ale to je celkem jedno. Jo. Tak přece dřív byla slepice, ne? Aby mohly být ty vajíčka, tak musí být první slepice, ne? Počkej, měním svoji odpověď. Tak první bylo vejce. Nechci být ani za stejný názor. Jako, co se týká školy, na to jsem blbá. Kdyby jenom školy. Vypadáš jak sec doby ledový v pohodě. To mi říká každý, že vypadám jak sec doby ledový. Díky. Akorát ten byl aspoň trošku chytrej a nevypadal tak škaredě, ale... Vzhled si nevybereš, že jo? No právě, že vám to bednu za uchem z toho důvodu, že jsem si včera měla hlavu, protože já jsem si umyla šamponem hlavu a pak jsem tam dala tu barvu, co jsem dostala od toho salonu, aby ta fialová mi právě vydržela. Jenže já jsem si tu barvu musela dát na ucho, nevšimla jsem si to a zaschlo mi to tam. Mm-hmm. Jakou máš značku iPhone na 15? Tu obyčejnou 15, ne 15 Pro, ale prostě 15. Na splátky, pozor na to, na splátky. Jenom abychom si byli jasní, tak je to na splátky, jo. Vydržte. Klasika, vydržte. Bude mít taky ten ručník teďka černý. Když na tý šedý to moc vidět nebude ta černá. Víte, že takový ten kartáčový fén, to by bylo pro ní ideální. Já ho mám, je to super, jako to prostě, jak kdybyste měli hřebenci, češete vlasy a zároveň vám to ty mokrý vlasy fouká. Šáro, mluv, já jsem si měla hlavu, protože... Kartáčový fén, přesně. A sežene ho lemněša i na to, i na Lidl e-shopu. Ty jsou takhle plno, jak jsem byla teď celou dobu vohnutá. Ale kdyby člověk nevěděl, že si jíme, tak si myslí, že... Jo, jasný, kdyby nikdo nevěděl, že si mají hlavu, tak to vypadalo, jak bych tady blila, no. Ne, ale to vypadalo jinak trošku, lidi. Mhm. Hele, Aďo. Protože ona tam nemá dneska Davida, víte? On je v tom, v kavárně. Počkej, co tady chcou teďka naznačit, jakože... Tam probíhalo nějaké to, co dělá Adela, nebo dělala Adela na Dobříši, nebo co? Jsem to nepochopil. Už ti to chytlo. To údajně dělala na Dobříši, no. Mě vždy stunou záda, mě taky, ale klepou se mi strašně, no, jak jsem byla dlouho vohnutá. Čou fílo. Jak bys já sednou tohle miminko? No tak kluk se budeme na potátovi a holčička bude mít ne český jméno, ale cizí. Ahoj, zdravím. Tak to by mě zajímalo, jaké cizí jméno zvolí zrovna Adéla pro svého potomka, no. Vole, a nikdo tady není pomal. Palete lidi, to jsem měla tu červenou předtím. Já používám jenom paletku, jako ono hodně lidí na ní nadává, ale třeba mě drží nejdýl. To mě právě moc ta červená lidi nevydržela, to jsem za ní v nějakém obchodě jako dávala 4 000. Za paletku, to je blbost. Ne, za tu barvu červenou, když by to dělala kadeřnice. Jo, takhle, to jo. 4 000 dala za obarvení hlavy, jo. 4 000. Tady vidíte, kam chodí ty vaše dárečky, jo. A jsou všechny ty peníze, co mohly skončit na té kauci. To bylo obchodě jako tenkrát ta červená. Ach jo. Protože to bylo dokonce možná paládium. A dělali mi to nějaký... Vyjdete po Václaváku lidi a tam jenom samý cizince slyšíte, žádnej Čech. Jsem myslela, že čekáš si prostě černovlaska. Já nejsem, já jsem přírodní blondka. Jseš prostě v místě, kde je největší koncentrace turistů, tak co čekáš jako? Co čekáš? Může být vyslyšela krom černý. Hele, měla jsem červenou, měla jsem modrou, fialovou, zelenou, jo, já jsem měla podbarvený. Fuj, tyjo, zelenou bych nemohla. Víte, co je na tom to nejhorší? Já jsem měl zatím obarvenou hlavu jenom na zeleno za celý svůj život, jo. No ale teďka mě bude čekat ještě i fialová, záleží, kdy se to na streamu vybere jako odměna nebo trest, no, takže to bude takové, že prosím ne, ale bude to, no, protože už je to vybrané. Mohla mít lidi. Já jsem měla ale hezkou zelenou, podbarvený jsem to měla, červený ombre jsem měla, to vám můžu ukázat tady, počkej. Já si fakt dokážu lidi to představit asi v tý blondětý, no. Tý blond ne, Aďo. A nebo to, ale ne tu, co mám já přírodní, tu kaštanově hnědou. Jo, no, ale já bych si dokázala představit v nějaký světle hnědý, co by byla vidět. Taky jsem měla, ukážu ti. Že mě se nelíbí, mě se nelíbí ta moje, co mám tu přírodní kaštanově hnědou, lidi. A přírodně nevím, jestli tady mám fotku. A myslím, že jo, někdo bych tady měl. Ale nemůže být přece první vajíčko, první byla slepice a ta dává vejce přece. Nebylo první vajíčko, ne, lidi.
Já nevím, fakt. Já jsem úplně asi blbá, já nevím. Neptej se na něco, na co nechceš slyšet odpověď. Ale já jim, já mám ještě to, myslím, že ze Starbucksu, já mám ještě v tašce to, dvě takové ty malé palačinky. Ty vole, to nemůžu najít, ty jsem byla blond. Má psa. Dobře, tak fajn, tak první, a jo, ona se musela z něčeho, já jsem kráva, ona se musela z něčeho zrodit, ta slepice, první vlastně bylo vajíčko. Já jsem takový idiot. No dobře, měním svoji odpověď, první byla slepice. Slepice se přece to samý ty kuřátka vylíhly z vajíčka přece, takže první bylo vejce. Já jsem debil, hej. Já jsem debil. Ona vůbec nechápe tady tuhle otázku. No to je docela filozofická otázka, jestli byla první slepice nebo vejce. Ale Adela podle mě to nechápe, no, prostě její mentální okruh je na úplně jiném převodu než u většiny lidí. A kde se vzalo to vejce? Ty vole. Teď mě tady zkoušíte ze školy, děkuju. No to vejce se vzalo z té slepice, ne? Slepice rodí vejce. Vy jste hrozný, to jste jako nějaký učitele nebo co? Jo, Honza vysílá na YouTube, bože. Nemůžu to tady najít. Ta červená byla top, děkuju, tak to je, ale ta černá tě sluší. Čest. Děkuju za hružičku. Budeš kočka, ale černá jde špatně dolů. Hele, já černou používám už hodně dlouho, takže mi to je nějak jedno. A já budu používat už na vždycky tuhle fialovou růžovou, protože se mi cítím lidi nejlíp. A hlavně říkám, že jsi to všimla sice pozdě, ale hladí mi k mikině lidi. To je ono. A hlavně lidi schání, v New Yorku to nemají, v H&M-ku to nemají, schání vánoční nějakou hezkou mikinu. V tom, v Teranově měli, to jsem viděla. No, tak pala, Teranova není. A ještě někde měli ty, vado. Ach jo, trošku to popřeskakujem, už mě to nudí. Follow. Byla ta kadeř. Jako... O, počkat, ono se začne líčit. Ale je to fialová, no. Ne. Vy to teďka vidí, protože je večer. A hlavně možná tu fialovou, co mám. Jak si s ním... Kapřilba. Takže. A jakože z hodně moc lidí mám strach, takže... Paťo, proč jsi si nechala nějaký díško v salonu? Jaký díško, když já jsem to měla zadáčo na smlouvu, jako spolupráci. No nekecej, ty to měla zadáčo, ty káčo, jo. Protože ten salon mi na Instagramu napsal sám, od sebe, že chtějí spolupráci. Asi... Cože? Ach jo, proč? Asi se rozlechli, že chci fialovou barvu. Takže já nedala pryč tu fotku. Proč si chceš spojovat svůj brand dobrovolně s někým, jako je Adela? To nedokážu pochopit. To fakt nedokážu pochopit. Lidi, vydržte, jako teď se nesmějte, já se jenom podívat, hele, tady nějaký vánoční efekt na TikToku, ty vole, co to je? Já jsem perník vánoční! Já jsem perníček! Tak já budu perníček, to se mi líbí, hej. Konečně na tom levém tom vidím něco, co není takový otřes. Na perníček se mi líbí. Jo, a víte, na co se lidi těším? Na Vánoce budou hezký vánoční čárky na TikToku. Ale doufám, že nebudou. Já vám to přeložím, kdybyste náhodou nepochopili. Na Vánoce budou hezké žebrací dárky, jo, na TikToku. Takže budu žebrat o ty nové dárečky. Ježišmarja, to je tak úžasné. Až budu bydlet pod mostem a budu žebrat. Budou stát moc coinu. Oni by tady mohli mít, jak to bylo minulý rok, lidi. Jak měli za jeden coin třeba takový ty vánoční výzátka. A ten perníček je fakt pěkný, hej. Co to jí? Ježíš, co to je? Lidi, co to je za hru? Jak se to hraje? Co to je? Já nevím, co to hraje. To je krocan lidi, ne? To je kravina. A tohle je hezky, koukejte, co mi to dělá na obličej. Já miluji třpitky. Já vůbec ty efekty to nepoužívám. Pre, jak se jmenuje ten salon? Jejda. Já už je v tom názvu desítka, ale už nevím. A je to na... Doslova, ty máš spolupráci a nevíš s kým. A tohle je bizar fluencerka alias celebritka. Bože můj. Praze 4. Ale jako říkám, upřímně, kdybych to neměla jako spolupráci, tak tam nejdu, protože je to tam drahý. Ale zase musím říct, přijdete tam, udělají vám kafe, dají vám takový ty kulatý led čokoládky, jo, nabídnou vám nějaký šampáň, jo. Jo, když vám mejou hlavu, tak zapnou takový, prostě právě jako kamera, není to kamera, počkejte. Zapnout takový na 5 minut, takový infračervený světlo, máte si u toho mytí hlavy, zavřít oči a to je vlastně jakoby proti stresu to červený světýlko. A vlastně koukáte tam dopředu, na takovej správního mechu, takový krásný... Teď řekneš zavřít oči a pak koukáte dopředu, hej, tak doslova Adelo. Krásný obraz, jo. A hlavně, tam mají takový takhle dlouhý, krásný elektrický krb. A hlavně ještě její kolegyně, tý kadeřnice, co mi to dělala, tak ona vám tam udělá s nějakým krémem, to tam je prej novinka, masáž rukou. Máš hezké řasy. Nemám, už je mám vypelichaný, to mám jenom. Tak když jste tak v tom salonu, což tam nějaký hoce dělali, tak tam dělají i obočí. Podle mě už v tom kelímku nemůže nic mít, fakt, že... Když to nebude drahý, že bych si v tom salonu nechala udělat pak na svatbu účast a líčení.
Oni to byli... Počkej, ona už se nebaví s tou svojí nejlepší kamarádkou, která jí dělala její super bombastické líčení a sestřih a všechno na zásnuby, které byly, Ježíš Maria, já jsem o tom vůbec nevěděla. Určitě pod stěny, kdyby to... Cože? Oni by byli určitě pod stěny, kdyby to... Ale vydržte lidi, já jsem... Chcete mi říct, že Adela má teďka tak vysoké ego, že ona si myslí, že by byl někdo pod stěny, když si tam necháš udělat prostě účest na svatbu, jo? Je to vyřešit. Jde zkontrolovat Honzíka, hele, 20 minut a zkontroluje Honzíka. Čvacného panví, aby náhodou nedělal jako nějaké nechci, problémy a jde se dál. Uí. Pojďte Petr, užiť. Užiť to, děkuji. Teď vypadám hrozně, ale. Která kerka bolela nejvíc na stehnu? Ale já nechci, jako ať se vám to líbí nebo ne, že jo, mám tenky, já jsem prostě zvykla na svoje přírodní obočí. Já mám... každý lidi ať si dělá co chce, já si prostě nechci nechávat dělat hustší obočí. Já mám hodně kérek, mám i kéru na žebrech, ale... Já ukážu si, to chci doporučit, takový speciální fan. Ale nejvíc mi jako bolelo stehno, to vám můžu tady ukázat přes fotku, co tam mám. Tady to lidi bych jí doporučila na ty vlasy, to je takový fan. A jo, ale ono to je dobrý, ale já si tím nevyfoukám vlasy, protože... Já si teda chci normální fan, počkej, tak mám tady ten od Ety. Já mám taky tady ten, podobný. A k tomu šampo, to je teda šampo. Prostě fan. A tady se mi nejvíc líbí, dívejte se na ten Adely sestřih, jo. Doslova to měla předtím jako přilbu, teď vypadá jako úplně totální strašák, jo. Tady jde vidět prostě, že ona... Ach jo, když už si necháš udělat nějaké vlasy, jako já taky, ale já jsem chlap doslova, jo. Já chápu, že prostě vlasy po sprchování, po umytí jsou takové neposedné, to samé fousy. A vždycky se to dá nějak upravit, bože. A k tomu fénu lidi mám ještě tohle. Ukážeš fotku, jo, ukážu fotku toho tetování. Aďo, já bych nemohla mít ten fén, co máš ty, protože já mám blbý vlas a já to nepročišu. A šampon používám lidi tady. Ten taky používám, mám úplně stejnej. A já pojem, mi bohužel to, kde hodně rychle ta barva dolů, jo a tady, jak jste se ptali, je, do prdele. A jak jste se ptali, tohle, co mám na vlasy? Tohle mám na tom stehnu, to bolelo nejvíc. A ještě mám od Garnier tohle na vlasy. Aďo, hele. Mně se líbí, jak ty lahvičky jsou ultra plné a kupovala je tak půl roku zpátky. Aj. Jo, a tohle to používám prostě, no a co lidi, tohle to používám na intimku. Tohle bolelo nejvíc a žebra vám taky... A když si vezmu teďka, když je zkompletuju obě dvě. A co si budeme lidi, jako tohle používám na intimku. Tohle bolelo nejvíc. Můžu ukázat. A tak takovýhle drahý šampon, to já jedinou poručuju, koupit to na rohlíku. Počkej, já se podívám, Aďo, já jenom hledám tu kéru. Jasně. Takhle. Tak jestli Honza streamuje s tím klukem, tak se to u mě pěkně postaví. Tak to je krásný, to je hezká, to je proto speciální, to na to stehně. Jo, to na tom stehně. Já jsem o tom klukovi něco řekla. Hele. Máme tady další hroty. Adela prostě rozkazuje, s kým se Honza může bavit. Na tom stehnu je to prostě jen tak, že kamarádka neměla koho pokérovat a byla to její první kéra, tak jsem prostě do toho šla. Tadyhle ten šampon lidi doporučuju, šajně to prepejska. Od Katě? Rohlík. A stále nějaký 400. No, protože on je hodně luxusní, já ti počkej. Až to najdu, je tam blbý popisek. Veterinární přípravek. Pouze pro zvířata vhodné pro psy, kočky a jiné zvířecí mazlíčky. Přírodní hypoalergenní vegan. Svoní levandulí. Jako Aďo, to... Aďo. No? Hele, tady prejže. Tak co řekneš nám, jak se jmenuješ na Facebookové skupině? Já jsem v té skupině, tak jsem ti říkala, že tam dávají ty videa. No. Kolik ti vyšla? Hele, jako kér... Ach jo, doslova, teď je to úplně jedno. Já nevím, já fakt nepochopím tady tyhle blokace a toto prostě. Pokud se ten člověk nevyjadřuje jako lobotom, tak je mi to asi úplně jedno, že třeba i u nás na disu a tak. Já vím, že tam si Honzo, já vím, že tam prostě s Adelou máte nějaký profil, protože vím, že odtamtud máte informace, které potom zmiňujete, nebo nějaký váš špech tam určitě je, ale nám je to úplně jedno, jo, nám je to jedno, jo, my jsme tolerantní. Na těch žebrech nebo na noze? Slyším, tak nevím, no. Neřekne, přesně tak, neřekne. Ne, tak já udělám taky, neřeknu, jaký fake profil mám na Facebooku udělaný. Protože, vole, nemáte jako... Adela má i fake profil na Facebooku, no. Aby mohla stalkovat tady ty skupiny, které jsou proti Adele. Ach jo, proč? Důvod tam dávat stream se mnou a jako třeba kdyby to byl někdo jiný a vadilo by mu to, tak můžete mít z toho taky problém, že jo? Jaký šampon používáš? Používám ten, co Áďa od Cajosu. Kolik máš pět? Tak já si budu se koupit nějaký šampon na barevný vlasy spíš. Piercing mám v nose a v jazyku. Od Cajosu, lidi. To je tady těžký, lidi. No mám, jo, já taky.
Hele, její stařečkovská kabela na Bramvory. Ano, čtu vaše komentáře, jsou fakt vtipné. Chlapeček je těžký, děcka. Nebo holčička, já nevím už ani. Ale na tom, na stehně to bolí, to jsem myslela, že chci. Počkej, jaký chlapeček nebo holčička? Nechcete mi říct, že Adela koupila dítě a dala ho do toho? Ne. Ježiš, ten je fakt těžký. A tady to pouzdro se k tomu dostalo lidi toho zadarmo. A dobrý. Už víme. To je normální kabelka, ale já jsem si ji prostě koupila na ten MacBook. A navíc já jsem na to kabelku měla slevu. Ten MacBook nosíš jenom doma, já to nechápu. Já to řeknu naposled, jestli Honza hraje s tím dítěm, tak si to u mě pěkně. Ahoj, Kaji. Jak kdyby to nebylo úplně jedno. No, takže paní nejvíc bolela na stejně. Jako s kým Honza hraje. Jak kdyby to nebylo úplně jedno, s kým Honza hraje. Ne, prostě Adela potřebuje mít Honzu pod takovou kontrolou, že mu bude kontrolovat, s kým Honza hraje, s kým Honza se kamarádí, s kým si píše, s kým cokoliv. On doslova nemůže bez Adely ani odejít ven. Jo, já to fakt vážně nechápu Adelu, jak ona takhle vůbec může fungovat. No. Ahoj, Kaji. Škoda mluvit. No, každopádně nejvíc bolela na stehně a cenu říkat nebudu, že to mám přes kamarádku. Říkám, pokud mě... Dala jako se nějaký ultimátum. Hele, každý má jiný prach bolesti, takže je možný, že to ani bolet nebude. Nejlepší je, že to tam dala 45-letá bába a na mě. Hele, mě fakt jako nejvíc bolelo to stehno, no. Nic víc. Jo, ještě tohleto, a to protože jsem byla po třech nočních a šla jsem hned na kéru. Takže... Záda prý bolí na já neustal tu hodně, jsem se chlapit. A ty máš zakrytý mikrofon. Víte, co je na tom to úplně nejlepší? Že slečna byla na třech noční a to Adela nikdy nezažila. A jo, máš zakrytý mikrofon. Nemám. Co tě blbě slyšet? Nemám, já to mám na tady tu stojánku. Jo, aha. Já mě Honzovi, já mu to vysvětlím, já mu nerozkazu, ale když mi ten člověk jako pak píše na Instagram, že se vyhrožuje. Ty mu nerozkazuješ tak doslova, co tohle je? To je mi 19-letý kluk. Tak jasně, že nechci, aby se s ním Honza bavil. Že to bude ten Honzová... Že? Že jo? Ten jeho moderátor. Já bych taky chtěla podle páteře, ale strašně to bojím. Sorry, teď mě nevidíte, pardon. Já mám břicho, mám tady to. Adela přišla po flexit, že si koupila nový iMac, iPad, iFret, iMat, i... Jo, počka, ten je jenom tady na kameře. Tady to, za uchem a obočím vytetovaný. No. Tak si děláš s ní videa a pak máš... A pak je problém, že někdo zveřejní video, kde jsi lopato. Hej, zavři hubu, přísně. Jaký videa? No, jakože streamy. To můj přítel poníchil, ať se... Bože, tam je zase z prostých slov, já už to vidím, jak to budu muset pípat. Bolelo to za uchem, nebolelo vůbec. Lidi, ale to, že to s někým bavíte přes internet, není kamarád. Kamarádi jsou ty, co je znáte osobně. S tímhle zásadně nesouhlasím, protože dokážu říct, že mám spoustu lidí, kamarádů, jenom přes internet. No. A u spoustě lidí bylo to kamarádství první na internetu, až potom jsme se třeba viděli osobně. Takže tohle je hloupost, kterou zase prohlásila jenom Adela. Neznamená to, že ty a tebe nikdo nemá rád, proto na internetu dostáváš takovou bídu, že lidi na internetu jsou jako skety a tak, ale spousta lidí má internetové přátelé a potom se třeba po nějakém čase se potom až teprve poznají jako osobně. No, ano, měl by se s tím docela brát zřetel, protože to si budeme na internetu, nikdy nevíš, kdo je na té druhé straně, ale i přesto, jo, si troufám říct, že mám dost kamarádů z internetu. Tedy teďka už já mám přímo na stehně, no, ne ze strany. Teď vydržte, já si jdu pro kafe. Hele, nad kolenem to bolí, já to mám vlastně takhle nějak, no, a bolí to. Proto mám šájku, ne asi, lásko moje. Neříkám, já se dvě hodiny líčím, takže. Můžu se zeptat. A není to poznat, že? Kolik máš roku? 21. Ah. Já bych chtěla koleno. Instagram má koleno tady. To hraje to bez tebe. No, u mě nemají za co. No, tak mě. Za to, za cigaretu, ale já jsem ji ani neukázala. Aha. Tak jako ono, lidi, abych měla takovýhle řasy, tak to trvá prostě. Bronzer, stíny, řasenko, to trvá prostě. No, přesně to. Kdyby jsi aspoň věděla, co ty věci jsou. Dobré, já se v tom nevyznám, já jsem chlap. Ale jak někdy čtu dámy, jak komentujou, když já jsem komentoval něco od tebe, jak ty se líčíš,
tak až potom vždycky pochopím, jaký ty si prostě ich ty, že si nemůžeš ani nalíčit, hlavně, že o tom mluvíš, jak si prostě, jak se líčíš, jo? Já se nedivím, že ti to trvá 2 hodiny, jo? To je doslova jak, já nevím, jak poprvé vyměňovat pneumatiku, jo. To na každém, jaký má prach bolesti, no. Třeba hodně holek mi říkalo, že je bolelo obočí. Mě to třeba nebolelo vůbec. To samý rty. Někdo říká, že to strašně bolí a mě to třeba vůbec nebolelo. Vypadá to hrozně, jo. Máš napíchanou hubu, vypadáš jak kačer. Někdo zase říkal, že jazyk bolí píchnout, mě to třeba nebolelo, to samý nos, taky mě to nebolelo. Znáš Adélu Korty? Jo. Tohle by mohlo být drama. Okay, počkej. Bude jo, no, celá noha, Terko. A to všechno udělala jsem, tak jsem blázen, to bych nedala. Cože? Kolik ti stalo to obočko, prosím, 15 let. Děkuju. Tak co se děje, Adelo, mluv něco, dělej něco, ještě sakra. Ještě přidáličky. Děkuju za ružičku. Nic. Já jsem se sekla, ty vole, co s tím je. Děkuju. Asi to nechtělo už dál snašet tvůj obličej, no, nevím. Jsem stop. Vytetovaný, akorát teď jsem na ní dávala trochu barvy, ať... No, to je všechno, Adela vypnula svůj stream. A přišla tam nějaká úplně excelentní otázka, asi ne, ale... Koukli jsme na to, já zase můžu v klidečku vypnout internet a přepat se z toho, co Adela to... Ten začátek byl takový výživnější, konec byl takový méně výživný, ale každopádně... Pokud jste to dokoukali až sem a má to, bude to mít asi nějakou hodinu, hodinu 10, hodinu 20, nevím ještě, jestli tam budu něco stříhat nebo to pustím takhle, uvidíme. Ale pokud jste došli až sem v tomhle videu, prosím, napište mi dolů do komentářů, co bychom tam mohli napsat, třeba. Třeba. Můžeme tam napsat třeba Samsung. Jo? Na, třeba Adelo, kup si Samsung. Jo? To by bylo Adelo, kup si Samsung. Pokud jste došli až sem, napište mi prosím dolů do komentářů Adelo, kup si Samsung. Já se s váma loučím od tohoto videa. Jsem moc rád za to, že jste to dokoukali sem. Doufám, že jsem vám udělal radost vám, co máte rádi další videa. Začátek byl docela takový zajímavý, konec byl takový nudnější, takže už jsem to trošičku přeskákal. A tak to bývá většinou u těch Adely streamů. Viděli jsme, jak několikrát šla zkontrolovat Honzíka, jo, asi ho tam šla pořádně karate, jo. To vlastně, počkat, ona ho teďka trénuje, protože on bude mít teďka v RF-ku svůj první exibiční zápas, jo. Takže ho šla určitě potrénovat, jo. A šla mu zkontrolovat, jestli si náhodou nepíše s nějakýma buchtama. Řekla tady spoustu lží a to je asi tak všechno, no. Tak... Moc děkuju za to, že jste došli až sem. Uvidíme se u nějakého dalšího videa. Doufám, že od příštího týdne už by mohly být streamy od víkendu teda. Přes týden ještě ne, ale od víkendu. Uvidíme se někdy příště nebo u dalšího videa, jo? Uvidíme, jestli to bude live nebo to bude... Ne, každopádně. Moc díky, že jste to dosledovali až sem. Budu se těšit u dalšího videa. Jo. Pozor na spolupráce.